Ty když jsi jel na tu svoji první olympiádu, to už bude tedy nějakých těch 8 let, tak to jsi byl skutečně hodně mladý, protože pokud se nepletu, bylo ti nějakých 17 let a byl jsi snad nejmladším českým olympionikem v historii. Mm-hmm. Tak jak na to vzpomínáš, na tuhle tu svoji účast? Vlastně já na to vzpomínám hrozně dobře, protože vždycky, když si vzpomenu, tak vlastně já jsem ležel doma na gauči a už probíhala olympiáda a říkal jsem si, sakra, za 2 dny tam mám bejt. A přitom jsem sledoval už to dějiště vlastně těch olympijských her jako samotných. A říkal jsem si, sakra, za 3 dny poplavu tohle bazéně. A přitom jsem ležel doma na gauči a úplně jsem si říkal, sakra, to půjde mimo mě. Máš nějaký speciální zážitek z olympiády, ať už z té první nebo z té z Ria? No, speciální zážitek. Tam bylo takových zážitků, že si nedokážu vybavit jako přesně, který by byl ten speciální. Ale asi v podstatě největší zážitek, největší halo pro mě bylo, když jsem poprvé přijel do olympijské vesnice v tom Londýně a prostě viděl jsem všechny ty sportovce, jak se jenom Bolta, Špotákovou a další. Nebo i zahraniční teda. I zahraniční samozřejmě. Třeba byl tam Michael Phelps, ale nevěděl, kdo to je v podstatě a byť jako jsem plavec. Jak si nemohl vědět, kdo je Michael Phelps, když to je plavec nejslavnější. No, plavec. Samozřejmě, ale prostě to plavání do té by šlo tak nějak kolem mě, že jsem se nezajímal o ty největší celebrity a věnoval jsem se. Takže jsi se dostal v plavání na olympiádu a šlo mimo tebe, jo? V podstatě tohle, co se týká těch jako známých tváří, jako je Ryan Lochte, Michael Phelps a další, tak v podstatě já jsem je do té doby osobně neviděl ani pořádně na fotkách, protože třeba když byla olympiáda v Pekingu, tak já jsem tu olympiádu moc nesledoval, protože jsem byl momentálně někde jinde. A neměl jsem možnost to sledovat a když bylo třeba mistrovství světa, tak to jsem taky nesledoval. A prostě jsem se věnoval spíš jinakším věcem než tomu plavání, že to plavání jsem dělal prostě jenom pro radost a nebyl jsem k tomu tak upoutaný. A teď už momentálně jsem k tomu víc upoutaný, je to moje hlavní životní náplň a už to je zase jinakší. Jo. Ale prostě opravdu od těch mých 18 let to plavání bylo takový jako, že jsem se tomu věnoval jako na druhý kolej, že vlastně první kolej, to můj fokus, který byl, tak to bylo na školu a popřípadě na kamarády a to plavání bylo takový jakoby doplňkový, ale zase nechce, aby to věznilo, že si jen tak jsem se šel zaplavat a jen tak jsem se koupal a dostal jsem se na olympiádu, to vůbec. Když jsem byl na tréninku, makal jsem, dával jsem do toho 100% a chtěl jsem to někam dotáhnout, ale pořád pro mě je ta škola důležitější, protože sportem se nemůžu živit celou dobu, celý svůj život a člověk musí mít nějaký to vzdělání, takže vlastně z toho důvodu jsem té škole dával přednost a věnoval jsem se jinakším věcem než tomu plavání. Škole se věnuješ i nadále, momentálně jsi studentem vysoké školy, tak jaké konkrétně? Momentálně jsem studentem vysoké školy ekonomické a managementu na Praze 5 a doufejme, že v červnu mě budou čekat inženýrské státnice. Takže inženýr Jan Micka plavec. Budoucí, doufejme. Budoucí. To zní dobře docela.